Tak zdar, vítám tě u dalšího videa, zase v garáži. Podívej se, co tu máme za motorku. Je to Kovyho 3 kilo, tenhle nám ukazuje krásně prdel. Ano, vidíš jí. Tak a v dnešním videu se pojďme podívat, jak vlastně do motorky nandáme tamhle ten motor, který je ještě ve stojanu, teď ho jdeme vyndat a budeme ho dávat, jak říkám, do motorky, tak se jdeme na to podívat. Podržet. On by chtěl podržet. Je venku. Děťátko je venku. Tak budeme ho dávat tady do té díry. Podívej se. Po několika měsíční pauze se Kovy konečně dočká, že bude moc jezdit. Myslím si, že se těší víc než dost. Co nám povíš? Ne, že si hned zase něco provedu, až půjdu jezdit. Co? Jako já. Třeba zase žebral nebo tak. No dobrá. To když přijde a chci půjčit, tak si vezmu a to je dobrý, že to takhle půjčuješ. Tak já sem někdy přejdu, tak já se jí nebudeš. Ne všem to půjčuju. Takže slyšeli jste, kdo chce, tak Kovy půjče motorku, takže stačí přijet a můžete se svést. Ale blbý je, že nevíte, kde bydlí. A teď ti vypadne to, ale... Co? Těžko ne, musím vyndat ty šroubky. Ne, tohle nemusíš vyndat. Musíš. Musíš vyndat matičku. No já vím, no. Takže si můžeš vyndat ty šroubek. Tak já mu vyndám. Opět dneska tady budu sloužit jako technický poradce, protože mi bolí kotníček. Je to 67. Tady máš šroub. Tady je mou přeřazený, tak mi to dobře. Tak já si vezmu rukavičky. Tak jdeme vyndat matičku, co drží kivku. Tak vyndáme šroub a kivka nám vypadne. Co? Vypadne. Ještě, že má světlo, viď? Uh-huh. Jelikož jsem upgradeoval i GoPročko s light modem a display modem. Machruje. Přesně, machruju, ne? Tak, matička je venku. Tu už lepší bude. Hele, tajlandský. To musíš potom zastrčit zpátky. To je prochovka na ložisko. Tak jdeme vyndat. S Kovym. Šroub co drží? Přepákování nebo co drží kivku? Je venku. Je venku? Jo, můžeš já to pustit dolů, ne? Ne, já to nedržím, proč to tam drží samo? Nevím. Ty tam máš šroub ještě teda? No když jo, ten to nemusíme. Já takhle, ty jsi ho nevyndal celý. Vlastně. Jasně, chápem. Zamáškneme prochovky. Aby jsem šel potom motor lépe zandat. Který je poděťátko. Tak díry nech ještě zacpaný. Kudy to budeš dávat tady? Nebo druhou stranou? Asi druhou stranou, ne? Asi myslím, že jednou stranou nám to nešlo. No to nevím právě. Krabec už tady máš, nebo je taky ještě na opravě? Krabec je tady. Aha, udělal ti to ultrazvukem? Vůbec to nemá význam, ale... A. Takže jenom vyfoukat vole a vyčistit. Já jsem ho vyčistil, tady si doma se. Je tak. Čekej, tady se mi drží. To ne. To drží ty prachotky vole, že to tam nejde. Jo. Tak to položíme. Je to vidět? To není vidět. Tamhle, ono to není fakt vidět. Tak jsou tam prachovky prostě co, jak je ložisko v kivce, tak aby se tam nedostal bordel do tyhle ložiska, tak tam jsou prachovky, které nám povylezly teď. A drží vlastně motor, který tam nemůže zandat.
Ale jak říkám, když to nejde silou, jde to větší silou. Ale si to neskurví. Je tam? No, ještě kus. No, vidíš si rajhu do ní. To by mohlo jít už. Ale je tam. Počkej. No ještě? Počkej, to už jsme vytáhnout. Tu elektriku. Kde to ještě drží? Co je tuto? To bylo tady takhle vedený? Asi jo? To bylo vytáhnu blok, ale... Myslím, že nám to... Jo, počkej, vydrž. Já nevidím na tvojí stranu, tady nic není. A je tam, že jo? Jo. A ráda. Jako jdem na šroubovat. Olej máš mě, nebo ne? To ne. No, pač by nám tadyhle stekl přes váleček spojky. Potřeba si možná zvednout, ne? Ještě maličko. Jsi to měl namazat, ne? Jak jsme na tom? Tady to drží trošku vorám. Je tu. Paráda. První šroub ze několika je vevnitř. To nejtěžší máme za sebou. To nejtěžší asi jo, no. Tak dáme se matičku. Přitáhneme to samozřejmě na moment, který je předepsaný. Ale to nevím, kolik je, pač nemáme manuál. To se pak překontroluje. Zatím to uděláme s citem, že jo? Protože moment máme v ruce. Tak teď tady máme dva šroubky, dlouhý, který drží spodek. To namažeme. A co já dělám teda, nevím, jestli to chce udělat i covid, tak už mi ho. A jak jsou tady ty šroubky a tady tohle drží vlastně to vybrání v tom, jak to říct, v tom rámu, tak já celý ten šroubek mažu vazelinou. Ha, kovy už to dělá. Výborně. Udržujeme, protože šroub v čistotě, nevím ho. Vole? Teď to nemáš namazaný. Ale ti to z jedné strany, bo se to rozteče, že? Takže já, když něco takhle rozeberu, tak všechny šroubky namažu komplet celý, nejenom třeba závit, ale komplet celý. Z toho důvodu, že když se to potom po druhý třeba bude zase vyndávat, tak už to jde líp, a ne jako když jsme se si mořili před Vánoci. Takhle pod řadíčku. A je to. Tak, přitáhnem je. Pak upevníme tadyhle horejšek motoru a půjdeme na ty zbylý věci, co tady jsou. Kvalitní čepice. Značí to je základ, že jo? Tak je tam. Tak šroubky jsou připevněný, utažený. Teď říkám, že připevníme tady horejšek. No, rohám svíčku. Tak tam chceš dát nejdřív svíčku, jo? Tak tam dáme nejdřív svíčku teda. Zatím tam dáváme jakou svíčku? Ukáž, počkej. Dáváme starou, očištěnou svíčku. Stará, očištěná svíčka Briska. Tady je BR7ES. Ne Briska, sorry, NGKčko. S označením BR7ES. Nedávej to tam, nejdřív tam dej sponu, ne? Dej mu nahoře, ne. Máš nahoře sponku. Aha, tak to jo. Kolej mě přechcal.
Dáváme tam starou, protože říkal Kovi, že bude ladit směs teďka, jak je tam nový píst. Tak nechce odpálit novou svíčku, kterou tam dá až po nalazení směsi. Nová svíčka je tady. Drahá záležitost. Drahá záležitost, 110 korun. Koukni. Zase NGKčko, je tady označení? Jo, jo, je to to samé. Tak je to to samé, říká Kovi. Nevidím tady označení rozbalovat. A tady je, hele. BR7ES, NGKčko. Tak ta tam půjde potom. To dáváš blbě, ne? Thailand si dával, že tady byly dvě díry, že jo? Takhle. No takhle asi. Takhle. Tady máš, Thailand to máš. No tak takhle asi taky ne. Takhle. Těma dírama. No takhle asi ne, ne? A já to tam musím nějak dostat, že jo? No tak... Máme tady Rubikovu kostku, jak jsem narvat v ten držák. Tak to si myslím, že ho dáš taky opačně. Já si myslím, že takhle dávám dobře. No jak to dáš potom sem? Podívej se, ten kus musíš narvat, ne? Musím. A není to, že není to takhle? Ne. Ne. Tady máš dvě díry na dva všechny. No ale kde máš ty dvě díry? Tady jsou dvě díry, jo takhle, už to vidím, ne, stačí říct, my tady zaladili ty kabely. Já si myslím, že možná jsme ho tam měli dát, dřív než jsme to. Dřív než jsme dali motor dovnitř, jo? Ty to nějak musí jít. Mi neříkej. Tak zase svíčku vyndáme, ano, stará svíčka, jak jsem říkal, NGKčko, BR7ES, se vyndává. Protože musíme přijít na způsob, jak tam narovat ten držák toho motoru. To nám řekni, jak to tam máme normálně nandat. No, napiš do komentáře, jak se to tam správně dává. Když mi to taky ještě, já si chci taky pohrát. Když to dáš takhle? Ne. Tak ne, a když to dáme takhle? Tak to nedostaneš tady přes ten. Ale když to tam narovem plně. Tyve, já mám jenom jednu ruku z druhou. No, no vole. Musel jsem poradit Kovimu, jak to tam dát, ne, tyve. Podívej se, zlatý ručičky, podívej se na ně, jo, to jsou zlatý ručičky. Hlavu mám vyřešen. Záhada Rubikovy kostky vyřešena. Miluju, vole, ty záhady. Doufám, že tady jich bude víc. Tak, šroubky jsou zase namazaný. Jak říkám, já mažu všechny. Tyve, on to zase vyndal. Já mažu všechny komplet, celý. Hele, Kovi. Počkej, já si to chci jenom zastrčit. Já to chápu. Kovi, dáváš lepidlo? Ne. Kovi nedává lepidlo na šroubky. Já zase jo, no. Já na lepidlo nedám dopustit. No tak zrovna tuto taky nechci, že... Ale zrovna tuto, když jsi na čtyřech nebo tak pochybuji, že to povolí. Ale sám si viděl, jaký jsem měl problém to povolit. Jen bychom to rozebírali. A bylo tam lepidlo předtím? Nebylo tam lepidlo. Dobrý by bylo si zkontrolovat teď, jestli všechny hadičky máme tak, jak potřebujeme. Jo, Thailand už zondal. Čapa, Thailand hadička, ta se tam dá. Svíčka, ta se tam dá. Hadička. To je nový fuk. Karburátor, uvidíme, jestli tam půjde dobře. No, půjde tam blbě, ale půjde tam. Na odpasy. Tak, tam. Držíš? Jo, když nemáš kladivo, tak si pomůžeš rukou. Sice to bolí, ale pomůže to. Tady máme svíčku, svíčák teda. Kabel na starter. Ten už tam je. Starter už tam je, tak už mu přišel z Ameriky novej. Z Ameriky, ano, slyšel jsi správně, z Ameriky. Vydá na motičky. Až praskne závit. Jo. Tak. Máme to utažený. Takže motor je utevněný.
na všech šroubkách. Takže tady jsou tři šroubky dole, tady je jeden, tady jsou tři tak na takovýhle bazmektu. Co teďka tam dáme? Takže tam dáme zase opět starou svíčku NGK ER7ES, nebo kolik to bylo, jestli si to dobře pamatuju. NGK. Ne, BR7ES. BR7ES, teď to říkám, správně to říkám. A co máš? Šroubujem. A jdem to nakopnout. Bez oleje a bez vody. A můžeme to vyndat znova. Tak praxí se člověk učí, ne? Jak to dělat? No ne, že bych tu praxi chtěl teda umět. Tak příští zimu nebo příští Vánoce to vyndáváme znova. Je, příští Vánoce to vyndávám. Proč ne? Si myslíš, že 100 moto hodin, že vydrží tu těch. No, ty si myslíš, že 100 moto hodin nenajdeš tento rok? No tak když víš, jaká je teď krize, buchy, si pojedeme na nějaký závody. Tak budeme jezdit v lese. Jestli se budeš držet mě, tak vyndáš v zimě znova motor. Já dal jsem si za nový hodiny, všim si. Aha, nevšim. A 0-0. Nový hodiny, aby jsme věděli, kolik najede kovy od GL motoru. Horejška, GLčka. To je důležitá věc, taky to tak udělám, přesně tak. Taky to mám v plánu. Až budu dělat GLčko svýho motora. Ale to předpokládám, že bude možná až přes příští zimu. No. Uvidíme. Všechno se ještě uvidí. Jdu se podívat na druhou stranu, co tam dělá kovy. Záhada hlavou lamu, stína del. Jak tam dát tu hadici? Ano. A víš, od čeho je ta hadice? To je od vody. Ale kam vede? Vede do motoru. Tady je samozřejmě pumpa vodní. No přesně tak. Šikovný cykl. Doma dvou tak nemám, ale vím, z čeho se skládá motor. A podle obrysu přeci poznám, ne? Víš, bys jsi to namazal? Tím máznu tak brzo. Je to, ne? Je to, ne? Tak jelikož tam je zase jiný šroubek byl, tak jsme museli vyměnit ořech za menší ořech. Protože každá svorka má jinou velikost šroubku. Pořádně, ať to strhnem. Jsem úplně chce teda, no. Zase prohodíme ořech. Tak, citovka. Tak na druhé straně máme kabely. Fajfku tam dáme. Tak. Fajfka tam je. Ty máš utaženou svíčku u toho? Nemám ještě. Nemáš. OK. Tady na starter. Je, na to se těším. Až mu dělá. Měl by být silnější. Záleží, jestli budeš mít ještě silnější tu, vole. Baterku. Mám, kupoval jsem silnější. Baterku? Ty už máš novou baterku tam. Jo. Ne, to je stará, ne? Ne, to je nová. Jenom byla nevyužitá, protože... To je nová baterka. Jo. Jenom protože... Ne, to ne. Jak je silná? 6 Ah tady má napsáno. 24 V. No, tak ta bude točit jako svině 24 V. To bude točit, ty. Má tam 130, ale... Čeho to má 130? Jako se mu to udělává? Nelez mi do toho. Jak ty udělává tuhle ten sráč? Tamhle dole to je. Se vybírá pěknou polu. 130 amperů to má, to je, jestli předpokládám, ne? Uh-huh. Já 130 amperů tady má napsáno. 6 amper hodin. A 12, samozřejmě 12 voltů. 24, ne? Jsem si dělal srandu. Takový tam... Přeším, jestli má být... Připojuje, ne, to, ne, to si vyndej i ten matičku, jo. Já nevím, proč tam dávají teda dvě, ale... Je to na kontramatičku, aby se ti to nepovolilo. Sorry. Normálně já nevím, kam mám dát tu kameru, aby jsem vám to mohl natočit, protože kovy je všude, ty kráso. Kovy maká. Je to tak? Tohle ty si vytočil, vole, i ten šroubek? Ne. Vytočil to? Nevytočil. No proto to má být podle mě takhle. No ale jak tam, tak to tam zase zašroubu přes kontramatku, ne? Takhle? Jsme to skurvili. Méně, říkej. No to má být takhle. Myslíš? Mhm. No tak jo, no. Telefon, ale ten není už můj. To není můj. Píše určitě drahá žena. Žena mu píše, no. Kde zas líta. Tak. Tak. Kabel k zapalování je
Ty vole! Kabel k zapalování je tam. Tam zandáme gumu. Aby byl izolovaný ten kabel samozřejmě. Tak je tam. Tak je tam. Klučina. Tak, zapojíme kabely, ty šly z druhé strany, jestli se nemýlím. Aha, máš kontaktol? Nemám kontaktol, ale vystříkal jsem to už. Aha. Tak já kontaktol mám, jsem ti to... Ne, tam to nedaj, tam bys to urval, jde tam to tajtuj někudy. Proč bych to urval? Když to bude jakoby v tom. Kaž. Oni byli přirabkovaný na tom přece. Oni byli při tom, připevněný na rámu, aha. To pro. Tak, tady připojíme kabely, jsou krásně označený. Je to tam správně hlavně. Říkal, že jsou krásně označený, jo? Tak, aby jsme to neposrali. Tak bílej na bílej samozřejmě a žlutej na žlutej. Já přesně takový to dal opačně. Protože, jak jsem psal v jednom příspěvku, že Markusák a jeho motorka si jde vlastní cestou, tak kovy taky samozřejmě. Ty vole, vždycky proti větru. Přesně tak. Přibindrujeme kabely. Kovy říká přirabkujeme. Já používám slovo binder, každopádně je to jedno a to samý. Přesně tak. Tak, stačí, ne? Nebo jiný říkají třeba stahovací páska, že? Nebo drc páska. Nebo drc páska, ano. Doufám, že něco je slyšet, protože nemám mikrofon a nahráváme opět přes MediaMod. Tak uvidíme, jak to bude slyšet. Chci říkat co? Váleček. Ale nebyla nikde tam ta tyčka? No, tyčku bys potřeboval. To jsme vyndavali, ne? Tamhle je. Ještě, že jsme si vzpomněli na tyčku. Protože pak bychom se divili, že to řadí, ale nevypíná spojka. Tak, tyčka tam je. Zondáme váleček. Ty vám moc mu nechce. To tam nezondáš, to musíš přišroubovat. Protože ta tyčka to teď drží přes lamely. Hlavně nestrhnout závěti v tom hliníku, že? Protože tady by to bylo potom na hovno. Bylo by to drahý. Pokud by to šlo vůbec vyvložkovat. Protože kdyby se strhnul tady závit na kartru, že jo? Tak není moc doporučováno kupovat jenom jednu stranu kartru, protože jsou většinou broušený k sobě. Takže nejlépe obě dvě strany potom kartru kupovat společně. A to je drahá sranda. To tam asi nejde, ne? Proč by to tam nemělo jít? Ty vole, ty šroubky jsou stejný. Není jeden větší, jeden menší. Teď jsem je tam odsaď teď vyndal. A dávali jsme je tam správně? No. No tak jsme je tam nedávali evidentně, ale správně. Tak mi řekni, kam jde ten malej vole a kam jde ten velký. Počkej. Možná velký půjde sem? Tady bude taky malej dole. To je jasný. Tak je to i řešený záhad hlavolom. O! Oh. A jsou tady odsaď ty šroubky? Protože zajímavý, že dva jsou malý, dva jsou velký, hele už ten tam taky nejde. Tak ještě třetí možnost, třetí varianta, dát velký sem. To je jedině no. Ještě, že tady není být šroubku. Ty jo, víš, jaká byla sranda ze šroubova to zapalování, když je každý šroubek je na velký. To ne. Hodinku musel, jsem to tady. Musela to být velká sranda. Hodinku jsem si tady prohazoval šroubečky. Jo. Aha. Držte palce. No jiná možnost už není. Stejně tam nejde. Někde je něco špatně. To mi řekni, který šroubek tam jde. Nemáš ještě někde jinde nějaký? Kouknu, ale myslím si, že... Ale kde bychom vzali, když tam bude... No tak to je divný, to tam nemůže být. Jo, sorry, teď já už vím proč. Sledujte tuhle z toho, ne? Krytka řetězu. No. Jo, stačí říct, ne? Záhada vyřešena. Pokračujem. Pokračujem dál, počkej. Ej, tak zvednu. Mi to hned nedošlo, tak se nezlobte. No je pomalejší taky, chudák už. Ty mluví, ale sám to nevěděl. Kouknu a vidím. Aha. Čekej, já to utáhnu. Pak se tam nedostanu. Utáhneme. Doufám, že to ne. To jsou osmičky šroubky, ty se utahují myslím na 6 Nm. Přesně tak, máme to do hliníku.
Jelikož to máme už v ruce vyzkoušený, takže nemusíme používat momenťák. Nedělám si prdel, měl by se to správně dělat momenťákem. Ale když to dotahuješ citem, tak si myslím, že taky nic neposereš. Tak je tam. No? No, takže to tam je. Super. Jo? Spojkuje. Spojka už je tvrdá, spojka spojkuje. Je to super. Takže na tuté straně to máme asi všechno. Tak tam zajáváme už jenom karbec. Aha, tak když zbydou nějaký součástky, tak jsou to nepotřební součástky samozřejmě. Nejsou potřeba na té motorce, tudíž se ta motorka odlehčí. O ten gram. Motorka pryč. Zbožňuji, když něco nejde vyndat, třeba ty hadice, a teď to rveš. A pak narazíš do něčeho tvrdého a sedřeš si kůži na kloubech, jo. To tak vždycky nadávám, bolí to jako prase. Tohle to je ocelačky vybroušený. Jsi právo. Masakr, viď? Jo. Co to očistil, aby to bylo vidět? Nevím, jestli to na kameře vidět, ale tadyhle z normálně ocelačky vybroušený, ten hliník. A tadyhle tě, když jdeš sem, se podívat. A tady vidíš, jaká to je mu seká motory. Vidí se ten klas na tom motoru. Aha, to je ten odlitek, jo? Když se vyndá ven. Vidíš to tady? Ani to nevybrouší. Nevybrousí. Ale tak co, jedna chyba na KTMce přeci nevadí, ne? KTMka je pořádný stroj. O, přece jich je tam víc, už jsme jich našli víc teda, no. Ale... No, tak fajn, jsou to starší motorky, takže respektujeme to. Od 2018, co mám já, tak už jsou to nejlepší stroje přeci. No to jsem viděl, ještě naposledy nešel pod vzdušní brzda, ale... Ne, vole. Stačilo párkrát šlapnout a už se odzušnila. Říkáme odmašťovat prej, aby tam nebyl bordel. Potom až to chytne, ty král, tam mu urve prdel. Odmašťovač je pěkně hořlavej, že? Když nemůže dostat toho benzínový auto, doporučuji dosání stříknout rovně od odmašťovače, hele. Aha, takže když nemůžeš... Já už vím, odkud je tata. Tady na tom bude. Jo, palivová, ano. Na nádrž. Na nádrž, správně. Ale záhadově řešeno. Nemohli jsme zjistit, odkud patří taková ta pružinka na hadice, jo? Co drží třeba takhle tu přírubu, ne? Taková ta pružinka, co zmáčkneš a objede ti. No já prostě si úplně nejsem jistý, jsou tady nuboci. Si ho tam dostaneme takhle. My jsme to vyndávali ten motor i z karbece, ne? Co bylo něm. Asi jsme to tam měli i takhle nejdřív dát. No, jde to blbě tam zatím. Ale je to guma, takže by měla povolit teoreticky. Pod mojí sílou. Přesně. Ohromnou. Pod Kovyho ohromnou sílou. A když to tam nepůjde, tak jediné co zbývá, tak potom zvednout pod sedlák nahoru. No, narvi to tam, ale... Tu to nevohneš, vole. Nezvedali jsme ho? Ne, nezvedali. Ale my jsme to vyndalovali s tím. Jsme vyndalovali motory s karbecem, no. No, kousek ještě. Zaber! Hej, rup, nejdůležitější je totiž psychická pomoc. Tak to tam dej, ty psychická pomoc. Jo, tak. Ty to musí jít. No, dalu kousek. Je tam. Tadyhle, tak podebár. Nasadit. Pojď. Ještě kousek. Zatoč s ním. Neboj se ho, to je ono. Pořádně, pojď. Takou, ještě. To... Je tam. Ten odmašťovač v té ruce docela příjemný, ty. Jo. Tak, tadyhle na klapkách je. A teď potřebuje zandat přírubu airboxu, ale ta už bude lépe, protože to je taková poddajná guma. Akorát to asi nevidíš. Tak je tam. Takže to nepůjde. Sponku jsi si to nedal. Je tam nahoře. Já už ji vidím. Tak. To nějak vyrovnat, ne? Já počkej, já přemýšlím, víš, jak byl. Takhle ne, třeba? Třeba jo. Robě to, aby to štimovalo, že rovnej. Nechceš nejdřív zakrýt ho? Karbec? Aby tam nespadl nějaký bordel z rámu nebo z něčeho?
mohlo být. Ty, kolik pasy dal otáček, vole, na to? Na co? Na motohodiny. Na měřák. Já jsem tam nechal ten origo kabel, já jsem jenom přehodil hodiny. Aha. To je hodně otáček, oni říkali 5 až 8, ne? Kde disk na návodu. Ty jich tam máš tak nějakých 15. Ale bylo to tam origo, já jsem nechtěl to, já jsem to nechtěl rozebírat. Aha. Takže si vyměnil jenom motohodiny. Jenom počítadlo. Tak teďka stahujeme na přírubách svorky. Aby to nepřisávalo falešný vzduch. A co klapky, vole? Co? Klapky jsou dobrý? Těsní ty? Jo, tam je nový těsněníčko. Ne, ty klapky, jestli jsou nový. Jestli těsní ty klapky, vole. Jsi si jistý? Jo, proč by to netěsnilo? No, nevím. Vypadá to, ano, dotáhneme poslední kousek. Vypadá to, že příruby jsou přimontované ke karbeci. Vlastně karbec hotový celý, protože horejček už má taky dotažený. Tak teď co jiného nás bývá, než vejfuk. Vejfuk, který tady není. Ale chtěl jsem říct, co nám jiného zbývá, je nádrž. Řekovi. Já přemýšlím, odkud byla ta pružinka na tu brzdu. Jo, to je z rámu. Mm-hmm. Tu už tam vlastně můžeme taky dát. No, i tam pak dám. Se s tím musím úplně rozčovat. OK. To je jemná pružinka, vole, to není jako vejfukový. Vydává pružinku na brzdu, je tam. No a teď fakt už jen nádrž. Kulový, ne? Na slapávačku. No tak dobře, dáme to na slapávačku ještě. Třísem, že jo? Já mu pomůžu, jo? Vím, že šroubu mu šroubek. Okej, okay. Já nevím, jestli mám... Ten je malý. Není. Trefil jsem. Tak. By to možná chtěl ten čepík máznout. No, jak můžeš. Jako zlehka. Tak. Ještě bych to letal. No, dobrý. Já koukám, ne, zkoumám. Jestli jsi to dal dobře na zuby. No, vychází, ne? Ty krávo, on mi vleze normálně před záběr. To není možný, kam zase jdeš? Ty vole. Dáme kryty. Dáme kryty rámu. To jsi sem dával, ten zvětšenej, nebo už jsem byl? Tam byl. Aha. Ale to není zvětšen, a prý by to údajně mělo být to, kde by to mělo chladit. Aha. Líp. Aha. Tak to jo. Já myslím, že to má zvětšený, zvětšení tý množství kapaliny. Je, kovy je tady. Teď se nic neděje. Tip, no, jsem si měl taky tam nebo. Rychlouka.
Máš tam tu hadici? Jestli si to chtěli s ní. No mám jí tam, no. Nechtěl jsem to úplně, ale... A už je tam to, už je nevadí. Tam. Aspoň bude držet. Tak je to. Tak, krytý rámu máme. Nalijeme vodu, nalijeme olej. A dáme nejspíš řetěz, co? Na vejchuk musíme ještě počkat. Řetěz dávat nebudu, já ho budu měnit, takže... Ok, řetěz bude měnit, takže nalijeme olej, nalijeme vodu. Tak množství oleje na této motorce se nekontroluje ryskama s průhledným okýnku, ale tadyhle máme kontrolní šroubek. Tudíž ten kontrolní šroubek se vyšroubuje, ty vole, zase telefon mi někdo vole. Ten kontrolní šroubek se vyšroubuje a my tam nalijeme olej a jakmile začne téct olej tady z toho šroubku, tak je tam akorát. Takže dáváme tam od Motorexu Motor Oil Formula pro 4 takty syntetiku. Je to 15B50. Důležité je to složení, že? Tak důležité je složení. Už to teče. Akorát já tam nevidím na šroubek a jako by mi někam šel, tak mi to aspoň vyteče na podlahu. Vidělá kouzový efekty. A jo? A jo. Ty vole, kolipa tam toho jde. Nevíš, jaká je náplň? Skoro celá. Aha. Takže skoro litr má náplň, jo? Asi 800, tak nějak. Aha. Nechci kecat. Já to nikdy neřešil, jako si vždycky otevřu šroubek a koukám. A už teče. Něco tam ještě zbylo. A je to. Necuknem tam ještě? Můžeš maličko. Dobrý. Ať je toho tam víc, pro je to nový. Pro jistotu, až jí zase zavaří. A jdeme nalejt vodu. A to je motorka, se odzušňuje sama. Aha. Tak do motoru nalejeme žlutou. Směs Motocool Hybridtech Expert, která je od minus 37 stupňů. A tadyhle máme ano, minus 37 až plus 135 stupňů. Což ta motorka snad ani 135 nemá. Co? Nemá, no. Budeme doufat, že nemá. A když bude mít to. Když bude mít, tak má smůlu. Tady šroubek nemáš, OK. Tak to tam lej, no. Teď zjistíme, jestli jsme to všechno správně utáhli. Jo, ale tady už je poteče přes tuto. No, jak to tady leješ, víš, přes, do té dírky? Jo, já jsem celé. Přes, myslíš přes... Přepad. Přepad. Ty vole, z toho jsme ale vypustili daleko míň, než jsme tam už teď nalili. Kolipa tam asi bylo vody, když jsme to rozebírali. Just. Tak asi půl litru. No jen lej. Jo, litr by se tam měl vejít. Možná víc, koukám už. Lej, ještě jsou... Musíme jí potom naklonit, vole. Jen lej. Nechci, aby mi tady vycmrdala. No jasně, ona tady vůbec neteče, viď? Naklonit na stranu, aby to, chápeš, aby to přeteklo do toho levého chladiče. A tady byla větší vejš prostě hladina, nebo vejš, kam to můžeme nalejt. No, nalej to tam. Se mi to přeplo. Došla. Voda došla? Tak, máme to zpátky. Co, ukáž, kolik je tam toho? Asi dobrý, ne? Už to nastartuju pak, tak si to doleje. Už to nastartujeme, tak pak uvidíme.
Bohužel dneska to startovat nebudeme, protože nemáme Wavefug, Wavefug se stále rovná. Takže ještě dneska nezjistíme, jak to bude fungovat. No a dneska to bude asi všechno, co ty Kovi na to myslíš? Můžu zjistit, jestli Wavefug už je hotový. Dobře, nejdřív zjistíme, zda Wavefug je hotový. No, takže pro dnešek to je všechno, teď jsme zjistili, že Wavefug ještě není hotový. A doufám, že se přiučil, že tě to bavilo. Kovi ho to bavilo určitě. Se mnou dělá, protože se mnou baví každýho dělat. To je jasný. Tak, to je super. No a příště asi bude video už, jak bude jezdit 300. Tudíž my se s tebou loučíme a měj se. Dar. Čest.